sa mère. J'ai été slinchant. J'ai dit, là, là, moi, je n'y ai pas. Moi, je suis dit, je suis bien tranquille. No, to je pro sebe, jo. No, to jenom. Spolu takhle jezdíme všude po těch železničních tratích, takže co, kde jsou nějaký muzea, tady to. A byl jste v Rosicích? Byl, byl. Letos jak tam bylo, to na setkání Dezín. Ani kur. Byli tam v Boleslavi ze Zinopy, tam měli Deziny. No. Teďko takže. Tady ve Fatinách taky mají zahradní železnici. No, oni Fatiny, no, to je tady, no, na no. Je to malý, ale pěkný, jo. No. Škoda, že to nemají větší, to zahradu, no. Nejste tam klubu železničních cestovatelů? Nejste to klubu? Ne, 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 ne